Manželko, já vám moc děkuju, že jste to s náma tak dlouho vydržela a že jste nás tolik naučila. Ulelo se, ulelo,
asi dobře, kdybyste všichni viděli, jak si mě moje děti cení a jsou mi tedy nadělili. A děti vědí, že máme chatu, že já jsem expert na rozdělení nákupů. Takže to byly další statky na chatu. Jestli jste máte určitě, já vám strašně děkuji. A samozřejmě, že vám hrozně děkuji za návštěvu. A ještě na závěr občas jsme něco úplně, nebylo to nejkrásnější, protože to samozřejmě jste omluvili. Děkuji.